To byl tedy základní způsob, jak si přidat mody do Minecraftu. Teď přejdeme o úroveň výš a ukážu vám, jak to udělat jednodušeji. A totiž existuje program MultiMC, Multi Minecraft. Je to zdarma, free, open source launcher for Minecraft. Myslím, že ho dělá nějaký Čech nebo Slovák dokonce. A umožňuje mít několik vlastně Minecraftů vedle sebe nainstalovaný, každý se svými modeji, se svými texture packy, se svými savey a tak dále. Je to prostě několik, můžete být Minecraftů oddělených od sebe. Takže my si dáme download, stáhneme si Windows 32 a 64 bitový, dokonce se dívám, že je i pro další operační systémy. Takže MMC Stable, 32 zip, to nevadí, Win32, já mám 64, ale zdá se, že to nerozlišuje. 22 MB se stáhne. Tady to bude. A je tady MMC Stable. Jo, ono je to takhle, ono to není instalace, ale je to rovnou, aha, dobře. To je prostě celá složka rovnou hotová, jak se dívám. Nebo to je zip? Je to zip? Poznám to. Aha, to je zip, jo, jasně. Takže z něho se to rozbalí někam. Takže já vezmu to MultiMC, děláme copy z toho zipu a dám si to někam na disk, kam chci. Řekněme, že si to udělám složku. Bude to Games třeba do Gamesu a tady dám paste. A celou tu složku, která je v tom zipu, MultiMC složku, si sem nakopčím. Tak a teď to můžu pustit. Ještě si udělám zástupce na ploše, ať to máme rychlejší. Vytvořit zástupce, tak a pustíme MultiMC. Myslím, že to nebude instalovat, že to už je ono, ne? Jo, tak. On našel Javu. Ptá se, jestli má použít, je to Java 7 podle toho názvu. Máme si vybrat, kdybych měl více verzí Javy, může být nainstalováno, tak si jich můžu vybrat, kterou použít. Ale já mám jenom jednu, Javu 7, 64 bitovou, takže tuhle použij. OK, tak a máme MultiMC, Multi Minecraft. Zatím je prázdný, tady je accounts a tady si musím udělat, dám no default, ne, musím dát manage accounts. Tady je accounts a dáme přidat si můj account a tady si dáme jo, jméno, vyžaduje to koupený Minecraft, prostě musíme tu zadat to jméno a heslo, které máme u Minecraftu. Tak, tím pádem tady je teď účet, mám ho tam zadaný, Minecrafti, hotovo. Můžeme to zavřít si myslím, teda mám tady ten účet peklim. Jo. A vytvoříme si, zatím tam není žádný Minecraft nainstalovaný, musím si ho vytvořit, takže tady je přidat novou instanci. Tomu jednomu Minecraftu, který je v tom nainstalovaný, můžete jich tam mít víc, se říká instance. Takže já si přidám instanci, nějak si to pojmenuju. Nazvu to 1.7.10 verze. A tady je teďka, on mi nabízí verzi 1.8.3. Já tady kliknu a vyberu si jinou. On tady píše dokonce, které z nich jsou, že některé jsou regular release a některé jsou snapshot. Snapshoty jsou takové ty verze pro odborníky, které se vydávají, aby se vychytali chyby. Lidi, kteří se toho nebojí, tak si to stáhnou, hrajou s tím a ohlašují chyby zpátky. A vždycky, až mají vývojáři pocit, že už se to tak jako nějak utřepalo, už ty chyby se odchytaly, tak vydají verzi, která je regular. Regulárně 8.2, 8.3, 8.1 a tak dále. My chceme 1.7.10, takže pojďme ještě tady 1.7.10 regular. Jo? Vybral jsem si verze 1.7.10, pojmenuji to 1.7.10. OK, a zás, on to všechno stáhne od Mojangu, od, jo, z Minecraftu, stáhne Minecraft. A je staženo, předpokládám, teď když na to kliknu, jo, tak se mi tu nabídnou ty věci. Teď si můžu odsud normálně spustit Minecraft 1.7.10. Jo, je spuštěný, klasický full screen si ho dáme. A
tady ještě nic není, ten je nově nainstalovaný, to není ten Minecraft, který jsem před chvílí pouštil, který mám, není tu Forge, není tu nic, jo, je to nově nainstalovaný Minecraft bokem od toho, tady mám jeden Minecraft, ten, kde to bylo, v tečka Minecraft, jo, v té složce data roaming a tak dále, ale teďka v té složce, kde jsem nainstaloval to multi MC, do toho games, jak jsem říkal, tak tady teď je složka instances, tady je teď nainstalovaná ta 1.7.10 Minecraft, tady je vidět, když se podíváte na ty složky, a já tady vlezu tady, ech, takto, jo, tak by to mělo do jisté míry, ne, kecám, ale je tu složka mod, je tu složka configs, ještě tu není, ale bude, až se spustí nějaký mod a tak dále. Dobře, zatím ne, zatím to neporovnávejme, kecám, je to tak, takže tady je ten nový 1.7.10 Minecraft. No a já se teď vrátím do toho multi, vlezu, vyberu si ten, teď kdybych dal další Minecraft, tak si tu zase můžu dát nějaké jméno, vybrat si verzi a bude tu, pak vedle bude další ikonka zase dalšího Minecraftu, který bude nezávislý na tady tom. Když mám teď ten Minecraft nainstalovaný čerstvě, tak si dám edit instance a tady si to můžu ještě přikonfigurovat ten daný konkrétní Minecraft. Tady můžu odtud můžu dělat change version a můžu si změnit verzi toho Minecraftu, ale co je tu frajeřinka, je tu install forge. Takže přímo odsaď můžu dát install forge, on si šáhne na net, stáhne si verze forge, které jsou k dispozici a nabídne mi to, co ladí s tím Minecraftem, to znamená 1.7.10, všechny ty forge. Jo, můžu si vzít ten poslední třeba, dám OK a on mi nainstaluje, stáhne to, nainstaluje to. Nemusím teda lozit na web a hledat, která ta verze, kterou stáhnout, on se o to postará. Tak, teď mi tu přibylo, mám tu Forge verzi tu a tu. Když to teď nechám, tak jak to je, tak teď když to pustím, tak už by tam mělo být napsáno, že to je ten Minecraft s Forgem. Startuje. Navíc tady je vidět ten log ještě během startu, což se pak hodí, když máte mody, tak tady můžete sledovat nějaké výpisy chyb případné. A máme Minecraft a klasický Minecraft Forge. Jsou tam ty tři mody, to jsou ty základní, jak už jsme si jednou ukazovali. Jo, mám tady Minecraft, když to zavřu, tak se zvrátím do 1.7.10. To je ten původní Minecraft a to je ten z toho multi MC složky. Jo, jak vidíte, už je tu config, už je tu moc, čili tom se to podobá moc, log, jo, config, resource packs. Je to velmi podobné těm složkám, které jsou v klasickém Minecraftu. Tak a zase princip je stejný, když tam budu chtít dát nějaký mod, dám ho do složky moc. Jo? A můžu mít právě tady si můžete udělat další, pak si dám, to vypadá, že to už umřelo, tak to asi odstřelím nějak, jestli to půjde zavřít. Jo, tak je po něm, snad, pustíme si ho znova. Tak, takže já si tu pak třeba můžu dát znova 1.7.10 další, který mi vytvoří, jak jsme říkali v tom, ne, tenhle ne, tady, že vlastně v tom multi MC, že má ty instances a pak tu bude 1.7.10 a další název, každý patřící jednomu Minecraftu a každý bude mít svoji složku moc, svoji složku config, takže můžu mít různé Minecrafty, každý s jinými mody, s jiným nastavením a tak dále. Tak. A teď se teda podíváme na modpacky a pak se to celé uzavře, že se to vrátí ještě tady k tomuto, protože ten modpack pak se dá sem dostat, řekněme. Ukážeme si jednu z možností. Modpacky většinou jsou vázány nebo jsou publikovány přes nějaký, řekněme, launcher. Ukážeme si to a pak si to asi pochopíme lépe. Jedním z takových launcherů je Technic Launcher. Když dáme hledat Technic Launcher, pro ten já mám udělaný ten svůj Peklin Pack. Vlezeme na Technic Platform, technicpack.net a get the launcher.
Jo, stáhneme si launcher. Launcher je zase něco podobného v podstatě, jak je to multi-MC, který nám spouští různé Minecrafty, tak launcher je, chceme pro Windows. Dobře. Tak a stáhneme si 4 mega. A ten launcher zase je něco, co umí spouštět Minecraft a umí ho spouštět s tím, že mu to právě předá ten modpack automaticky, abyste se nemuseli starat. Takže Technic Launcher je stažený, já ho teď pustím, nechám ho teda někam nainstalovat. Default Directory, což bude tady, tak to necháme default, ať vám nepletu hlavu třeba zbytečně. Tak, takhle to bude vidět líp. Takže dáme install. Nebudu to, tady se dá případně změnit složka, do které se to instaluje evidentně, ale on to hodí do peklým updata roaming technik, jo. Takže tam, kde je ten Minecraft, tak vedle něho. Čili když se podíváme tady, tady je to, jak jsme říkali, procenta, updata procenta, tak tady teď se stahuje tečka technik, to bude ten technik launcher, sem se stahuje. Nebo instaluje tak, ale zároveň stahuje, jo, to je ten multi. A tady někde teď běží, to bude chvilku trvat, já to pak zas střihnu. Technic Platform se spustilo a zase to chce ten Minecraft Login. Tak, ten Login potřebuje proto, aby zase stáhl z Minecraftu, z Minecraftích serverů ten Minecraft jako takový. Takže máme tady, takhle vypadá nějaká ta úvodní stránka, zvětšit to myslím nejde, a tady je seznam modpacků. Tady vám to nabídne nějaké takové hlavní modpacky, které ten Technic Launcher podporuje. Většinou to bývá tak, že někdo na začátku někdo vymyslí nějaký velký modpack, který je slavný a populární, a pak teda vznikne launcher k tomu, který ten modpack jako má mezi hlavními, které nabízí, postupně tam přibývají další modpacky a některé jsou populární, tak je ten launcher jakoby prosazuje, hned vám je tady nabídne těch 5. Jinak ve skutečnosti ten, jo, tam těch možných modpacků, které ten launcher umí, je prostě hromady, on má obrovskou databázi těch modpacků, které si můžete stáhnout, ale tady vám nabídne jenom 5 hlavních, řekněme. No a já si teda chci, tady se dá hrát Vanilla Minecraft, jo, to je vlastně žádný mod, stáhne jenom samotný Minecraft. No a já teda zkusím ten Peklim Pack, když tady dám Peklim Pack vyhledávat, tak mi to tady našlo Peklim Pack, větší technický modpack 1.7.10, informace o updatech, jak jsem to updateoval, jo, a teď můžu dát install. Takže si dám instalovat ten pack a on bude stahovat. Ten pack je opravdu velký, má přes 100 MB, takže to bude nějakou dobu trvat, takže to zase střihnem. Mezitím bych vám ještě pověděl, že teda těch launcherů existuje více druhů. Například další takový známý je Feed the Beast, FTB, nebo myslím, že AT Launcher existuje. A s každým, podle toho, jaký launcher si nainstalujete, tak získáte přístup k různým modpackům. Bývá to i tak, že ty hodně populární a slavné modpacky jejich autoři upraví, aby fungovaly ve většině těch launcherů, a v každém tom launcheru se pak dají najít, pokud víte, jo, nějaký slavný modpack. Můj Peklim Pack teda je zatím jenom v tom Technic Launcheru, zatím jsem to neřešil, aby to fungovalo i v těch jiných, ale za chvíli si taky ukážem, jak ho z tohohle Technic Launcheru vlastně dostat jinam do vašeho Minecraftu bez toho, abyste ten Technic Launcher nemuseli používat. Můžeme se zkusit podívat, co se tu o tom packu vlastně dá. Jo, tady jsou ty zprávy, tady je ono, tady jsou nějaké jeho options. Jo, tady se kam ho stáhne, nechávám default verze, doporučená je 2.6 toho mého packu. Tady se dá znovu reinstalovat, pokud by se nějak poškodil. Tady se dá smazat a dá se i přesunout. Aha, se dívám do jiné složky, jasné. To jo, tady není teda tím pádem, není jak zjistit.
odkud ho stáhnout. Musí ho stahovat ten Technic Launcher, jak se dívám. Nedá se tu nikde, aspoň tu nevidím nikde jednoduchou možnost, jak zjistit, jo, URL, odkaz na stáhnutí jenom toho zipu. To by vám totiž stačilo, pokud pro nakopírování do Minecraftu vám stačí jenom tady ten Packlimpack 2.6 zip stáhnout a pak se dá, nepotřebujete ten launcher, můžete ho použít pak buď v tom MultiMC nebo přímo i v holém Minecraftu tím, že nakopírujete obsah toho zipu do té složky mods, což si ještě ukážeme. Teď mě ještě napadlo, že se můžeme podívat na stránky tady toho Technic Packu a tam by to možná šlo, když tady zadám Packlimpack, dokonce mi to doplnilo, nechám si ho vyhledat. Já to zase teďka zmenším, to písmo drobátko, ať se to tam trošku vejde. Tak odsud se to dá instalovat a tady, aha, ne, to není ono, to není ta adresa. Jinak tady se dá diskus. Jo, pokud si tam zřídíte účet na tom Technic Packu, což je zdarma, každý může, tak tady se dají pak psát asi, jo, debatovat o tom packu. Report mod pack, create by Mac. Packlim, tady to všechno vede na ten Packlimpack, ale zase zjistit tohle není ta adresa toho, pokud vím, když to tady vložíme jako adresu, myslím si, že ten zip se nestáhne, že to nevede, no, to nevede na ten zip. Adresu vám můžu dát, ale já hledám, jak to udělat nějak korektně, protože ta adresa stejně nebude platit pořád. Já ji napíšu pro ty z vás, kdo teda se chcete vyhnout tomu Technic Packu úplně a stáhnout si jenom ten zip. Což později, jak jsem říkal, uvidíte, jak ho pak použít. Tak dám do popisky adresu odkaz na stáhnutí packu. Ale dívám se, že teda odsaď to nejde. Tady máte jinak nějaký, jo, k tomu mému, když už jste na stránce toho Packlimpacku, tak tu jsou nějaké... Tady jsem napsal popisku toho modu, je tu nějaký seznam těch modů, základních odkazy na jejich stránky, takže i odsud si můžete pak stáhnout, když třeba sledujete moje let's playe a líbí se vám tam nějaký mod, který byste chtěli, tak tady pravděpodobně bude odkaz na něj, na jeho stránky, ale to máte možná rychlejší si najít Googlem přímo. Tady jsou vidět potom updaty. Jo, Packlim to updateoval na verzi 2.6 před týdnem, na 2.5 před týdnem, pak měl jsem tady menší problém, verze 2.3 je špatně zapakovaná, to jsem tam skonil, takže tu píšu, že 2.3 je špatná, vente si 2.4, tady je 2.3, 2.4 a tak dále, čili ty updaty. Někdy tam je i popis, tady jsem k tomu, že jsem třeba přidal chicken chunks. Changelog, tady je pak popis, pokud byste ten Packlimpack používali, tak se tu snažím psát, jo, ve verzi 2.6 přibyly tyhle mody jsou tam zaktualizované, ve verzi 2.5 toho packu, tyhle mody jsou zaktualizované, tyhle přibyly, tyhle jsem odstranil a tak dále. Snažím se to tam popisovat, ty změny a diskuze, to už jsme si říkali. Tady to můžete lajkovat a follow, nevím, asi že vám budou chodit zprávy o tom, co se s tím modpackem děje. Když tady kliknete, myslím si, že když tady kliknete, když nebudete mít nainstalovaný ten Technic Pack, ještě pořád se to stahuje, a kliknete na to install this modpack, tak se vám možná stáhne celý ten Technic platform a do toho modpack, nevím, každopádně asi si myslím, že když mám nainstalovaný ten Technic Pack, Technic Launcher, tak když tady kliknu na to install this modpack, tak ono to spustí ten Technic Launcher a do něj to nahraje ten modpack, čili to samé, co teď tady dělám, když jsem tady dal někde install, tady bylo myslím install pack, tak to udělá jakoby samo automaticky, když to z toho internetu tady kliknete. Takže pack je stažen, teď se to všelijak instaluje, zkoumá, rozbaluje. Teď instaluje Minecraft, proto potřeboval ten login k Mojangu. Takže máme nainstalováno, jo, nespustí se to samo, takže přibyl mi tu v seznamu Packlimpack, jo, v tom modpacks. Takže dám Packlimpack, dám play a myslím si, že to dopadne špatně, ale zkusíme to, jestli to bude mít dost dramky. Každopádně ten pack je obrovský, díky tomu, že má přes 100 modů, takže je hodně paměti RAM. Nevím, kolik je minimum, ale chce mu to dát co nejvíc. A
strašně dlouho najíždí díky tomu, že musí nahrát všechny ty mody, všelijak je pokonfigurovat navzájem, prostě pročíst je a spárovat spolu, skloubit. Tak to najíždění tady bude asi v emulátoru ještě hodně dlouhé a u vás doma klidně několik minut bude startovat Minecraft. Tak se nedivte. Uvidíme, jestli tenhle vůbec nastartuje. Nakonec to startovalo tak dlouho, že jsem to zase zavraždil, zastavil jsem to, zrušil jsem to, prostě jsem se nedočkal po nějakých, já nevím, víc než 10 minut. A ještě si ukážem, tady je Launcher Options, kde je dobré si když tak zapnout Show konzole, tady, tohleto. A ono to pak ukazuje v druhém okně, co se děje. Tady je Java Settings, jakou Javu a kolik paměti. A vydat dokonce. Takže si dáme, tady je nastaveno 8 GB, tenhle ten počítač virtuální, emulovaný. Tak zkusíme, když dáme 4 GB, možná proto mi to taky nenajelo. Protože ten pack je velký, jak už jsme si říkali. Tady je ta... To je to samé, dobré, nebudu toho vrtat. Takže 4 GB nastavím a zašatrhnu si jo, Show konzole. A jde to, takhle to jenom zavřu, asi jo. Tak, tady je konzola, která vypisuje prostě log z toho, co se tam děje, jak se to tady je vidět. Aha, tady vlastně uvidím, tohle se dělo, než jsem to zastavil. Takže teď, když to znova zkusím pustit, já si myslím, že se zase nedočkal, ale 4 GB třeba to pomůže, takže dáme znova play. Všimněte si času, 8.07. Jo, a teď to tady bude aspoň je poznat, protože ono to tam prostě furt svítilo Mojang a nic se nedělo. Takže takhle aspoň člověk vidí, že se něco děje, protože to tam vzadu ukazuje, co, jak se to postupně ty mody. Project Red, teď tam bylo vidět, to je mod. A taky je tam potom v případě, že se vyskytne nějaká chyba, tak tam je to vidět. Takže nahráváme, jedeme. Trvalo to asi 3 minuty a máme Minecraft, ve kterém je 163 modů, Optifine, Forge, je to Minecraft 1.7.10 a můžeme si ho pustit. Takže to je ten Technic Launcher a teď mám, příště dám už jenom play, nic se nestahuje a hraje se dál. A já ho teď zavřu a ukážem si teďka, když už v tom Technic Launcheru je ten pack stažený, tak se to dá poměrně jednoduše vypreparovat z toho Technic Launcheru a použít jinde, třeba v tom klasickém čistém Minecraftu nebo v tom Multi MC podstrčit a tak dále. Takže když se podíváme do Technic Launcheru, do té jeho složky, tak je tu složka modpacks a v ní budou pak složky pro každý ten pack, který si tam nainstalujete. Tady je pack Limpack,